Tak jo, děcka, jdem na to. Kapitán Timo se hlásí do služby. Na čem to hraješ? Na toastru? I moje hodinky to naštou rychleji. Jedna varda šup, druhá varda šup a lístin magicky zmizí. Ale proti tomu nic nepomůže, že? Když na mě Nocturne naletí s účkem jako buldozer. Robi, Co je? máš jít umít nádobí. To z úhodla. Pauza. To z úhodla. Tady na mě lidi spoléhají. Kolikrát ti mám vysvětlovat, že online hry se nedají zastavit? Co? Surrender? Už? Proč mi ničíš pořád život? Co jsem ti udělal? Já tě prokleju jednou. Kašlu na to. Jdu se podívat na face. Dneska možný výlet za bráško. Moc ho lovísku. S mojí nejlepší sestřičkou. Tak to nechceš. Dneska jedem na oběd. Snad už je vidět rozdíl. Děkuji za nominaci k Kikušce. Bál jsem se, že to nezvládnu, ale život je o výzvách, že jo. Dále bych chtěl nominovat Robiho, Terku a bráchu. Tak jdem na to. Díky, like. No tak na to zapomeň, to dělat nebudu. Nezapomeňte na pozitivní vibrace. Uživatel Matěj Reška je ve složitém stavu. S uživatelem Eliška Zuzula. Můj dnešní šupa večeře od mamči. Samsung Galaxy D6 za 3000 korun. To je hned. Sdílejte! Vážení diváci, dobrý večer. U televizních obrazovek vás vítá Vojtěch Spatý, který vám s naléhavým sdělením šlape na paty. Pardon, to byl takový pokus o odlehčení situace. Já mám totiž za úkol vám oznámit, že vzhledem neočekáváme a skutečně masivní invazi berušek bude dodávka elektrické energie od severního pojižní pól pozastavena. Proto máte posledních pár hodin, abyste si vyřídili své neodkladné záležitosti. Nashledanou, teda vlastně asi ne.